Tady jsem. Tudy. Tady nahoře. Stojím nad kolonádou svatopetrské baziliky v Římě a koukám dolů na všechny ty katolíky pode mnou. Tam nahoru se hned tak někdo nedostane. Víte přece, jak to ve Vatikánu chodí. Katolíkům už odsud vládnou 2000 let, tak proč by na mě měli být hodní? Ale já jsem jim řekl, co tady chci dělat, a oni souhlasili. Protože i jim bylo jasné, že tohle je to nejlepší místo pro to, co chci udělat. Chci konečně pochopit celý ten rozlezlý, těžkopádný a přece úžasný umělecký styl. Baroko. Barokní éra nemá zřetelně vymezené hranice. Baroko se šířilo po celé 17. století a ještě dál. Nebyl to žádný úpravný sloh, ale zplodil vrcholná umělecká díla. Tvůrce tohohle ohromujícího prostoru, architekt Gian Lorenzo Bernini, byl jedním z klíčových hráčů baroka. Kdo pochopil Berniniho, pochopil všechno. Tady na tomto náměstí vymyslel mohutnou kolonádu, která člověka celého obejme. Jakoby vás brali do náruče dvě obrovské paže. Vejde se sem 300 tisíc lidí. To je třikrát víc, než kolik se jich vejde na stadion ve Wembley. A každý z nich si tady může zažít, jaké to je, když ho obejme Berniniho Piazza. Tohle je tedy první věc, kterou s vámi baroko provede. Jde za vámi a vplete se vám do života. Ostatní umělecké směry sedí na svém piedestálu a povýšeně předpokládají, že se o ně budeme zajímat. Ale baroko nás zná líp. Sleze dolů a pustí se za námi. Dalším z jeho cílů je ohromit svými rozměry, majestátem a dramatičností. Jen se podívejte, jak je tu všechno velké. Pod rukama emocionálně vypjatých géniů barvy tmavnou. Obrysy se zostřují, psychologický dopad se stupňuje a rozdíl mezi uměním a skutečností se stírá. A když nestačilo malířství, baroko si osedlalo všechna další umění, jen aby vás dostalo. Architekturu, sochařství, hudbu. Bylo vám v patách a všechno mu bylo dobré, aby vás dostalo. V našem seriálu budeme baroko sledovat na jeho cestě od svatého Petra k svatému Pavlovi v Římě, kde to všechno začalo, do Londýna, kde se nakonec zastavilo. Protože další věc, která je pro baroko typická, je jeho rozpětí. Šířilo se všemi směry a v podstatě po celé 17. století postupovalo z místa na místo. A nejmazanější na tom všem bylo, že kamkoliv se dostalo, přizpůsobilo se místním zvykům a změnilo podobu. Prvním místem, na které se teď podíváme, je tady v severní Itálii. Trento. Trento.
Trento v italských Dolomitech je půvabné město, které doporučuju všem, kdo mají rádi pěší výlety a horské vyhlídky. Ale nenechte se zmást jeho dnešním poklidem. Právě tady totiž začala jedna velká válka. Válka umění. Baroku nejlíp porozumíme, když ho budeme brát jako protiútok, ohromující okázalou protiofenzívu vydrážděné církve. Když v roce 1517 Martin Luther přibyl na kostelní dveře ve Wittenbergu svých 95 tezí a zahájil protestantskou vzpouru proti tomu, čemu říkal semeniště římské zvrhlosti, proti papeži a kardinálům, neobracel se jenom proti katolické církvi. Luther si to rozdal s Itálií se vším všudy, celým tím jižním středomořským světem a se vším, co s ním souviselo. S jeho barvami, sladkostí a vášnivostí. Za těch časů bylo Trento rakouské, nikoli italské. A právě tady se roku 1545 sešel Tridentský koncil, aby promyslel protiúder. Vinici pustoší divoký kanec, posteskl si památnými slovy papež Lev X. Úkolem baroka bylo kance zahnat a dorazit. Téměř 20 let tady, v Trentské katedrále, Tridentský koncil plánoval katolickou odvetu. S uměním se v ní počítalo od samého začátku. Luteráni byli proti umění. Viděli v něm politování hodnou marnivost, která vede k uctívání falešných bohů. Severní Evropu drtily porivy obrazoborectví, které za sebou nechávaly zničené malby a spálené sochy. Za to katolická církev vždycky v umění věřila. Spoléhala na ně. Věděla, že se lidé rádi dívají na to, co uctívají. Že se jim líbí obrazy. A to dávalo umění strašlivou moc. Ze všech svatých obrazů plyne veliký užitek, prohlásil koncil. Kdo políbí svatý obraz a vrhne se před ním na zem, adoruje tím Krista. Kdokoliv by učil cokoliv, co protiřečí tomuto výnosu, uzavírá pak koncil, budiš proklet, proklet, proklet. Co říkáte téhle mapě? Je to barokní mapa, samozřejmě. Roku 1617 v Amsterdamu nakreslil Willem Blau. Nejlepší a nejplnější autor barokních map. Blau a později najala východoindická společnost, aby pro ní zhotovil mapy tehdy právě objeveného nového světa. Nejdříve ale nakreslil Evropu. No prosím, tady nahoře máme hlavní města Evropy. Londýn, Paříž, Amsterdam. A tady po stranách, co na sobě obyvatelé těchto módních velkoměst nosili. Koukejte na ty Angličany, samé hedvábí. A tady barokní hrdinové. Poláci s péry na klobouku. Protiútok baroka tedy začal tady nahoře v Trentu, ale jeho epicentrum, místo, odkud se doopravdy pálilo, leželo víc na jih. V Římě. Věčné město vytáhlo do boje.
Na rozhraní mezi 16. a 17. stoletím vyrostla jeho architektura do okázalosti a svými zaobleninami zastínila římský horizont. Ale jak jsem říkal, baroko na člověka dotírá všemi uměleckými prostředky najednou. Takže zatímco architektura a sochařství skotačily římským soumrakem, malířství jakožto umělecká forma vyžadující výlučnou pozornost zvolila jinou cestu. Tridentský koncil vyslal své umělce, aby šli a přilákali pozornost. Ale jak to udělat? Jedním z účinných triků je dramatické používání temnoty a přeměna malířství v divadlo. To byla také strategie největšího revolucionáře baroka, malířského génia, který dobře věděl, jak to udělat, aby se náboženský obsah protireformace do lidí zahryzl jako Rottweiler. Oním mistrem dramatického šerosvitu byl samozřejmě Michelangelo Merisi de Caravaggio, který si náš soucit zaslouží stejně jako obdiv. Chudák Caravaggio. Na 3 století dokonale zapomenutý, s reputací rozcupovanou na cáry, a pak znovu objevený ve 20. století, ovšem jen proto, aby se dočkal velkého nepochopení. A cože to bylo za nesmysly, co se mu sesypali na hlavu? Dokonce inteligentní komentátoři inteligentních televizních kanálů ho prezentovali jako šíleného, nebezpečného homosexuála, který v amoku pobíhal Římem, římský rozparovač. Tenhle démonický Caravaggiův obraz mě rozčiluje víc než cokoliv jiného. Jak by nějaký sexuálně úchylný, nezřízený římský maniak mohl namalovat třeba tohle? Chvála Bohu, že poslední caravaggiovská bádání začala všechny ty absurdity uvádět na pravou míru a my v něm zase můžeme vidět toho, kým opravdu byl. Nejvýznamnějšího sakrálního malíře protireformace. Caravaggio dělal všechno, co Tridentský koncil od umělce požadoval. Vytvořil nové, živoucí náboženské umění, které k lidem promlouvalo snadno srozumitelným jazykem. Jazykem, který na ně působil a měnil je. Před Caravaggiem bývalo náboženské umění někdy vystavené, kdesi daleko a pěkně načančané. Teprve díky němu se dostalo tak blízko, že si na ně můžeme sáhnout. A stejně tak se změnilo i obsazení. Nedosažitelná božstva starých mistrů nahradili skuteční lidé z hostinců, tržišť a jejich osobité rysy. Třeba tenhle starý trhovec nebo půvabná hospodská. Takové lidi můžete potkat na ulici, můžete se jich dotknout a jejich situace se vás dotýká. Vypadá to, jako by si Caravaggio uložil úkol vymyslet z brusu nové sakrální umění a použil všechny úskoky baroka, jen aby upoutal naši pozornost. Tenhle košík s ovocem určitě brzy spadne, když se nenatáhneme a trochu ho neodsuneme. Nebo ten apoštol, který nám šermuje rukama před obličejem. Je to tak skutečné, tak na dosah a tak uvěřitelné. V římských barokních kostelech máte Caravaggia zadarmo a do sytosti. Jen pojďte, předstírejte, že se modlíte a ucítíte jeho moc.
Tady, v kostele Santa Maria del Popolo, kde začal pracovat roku 1600, vám neurvale tlačí koňský zadek do obličeje, jen aby nepromarnil dramatický moment obrácení svatého Pavla, odehrávající se mezi koňskými kopyty. Na další stěně vidíme svatého Petra ukřižovaného hlavou dolů. Viděl někdy někdo tolik potu, tolik námahy, tolik napjatých svalů a tolik bolesti? Všímáte si, jak se to liší od obvyklého podání náboženských pravd? Caravaggiovo umění bylo tak fyzické, tak živé, tak filmové, že římský klérus, zvyklý na nasládlý styl náboženských obrazů, v tom viděl problém. Kostely, které mu zadávali zakázky, dokonce několik z jeho největších děl odmítli. Tento obraz měl původně viset v chrámu svatého Petra. Ježíš a Marie šlapou na hlavu hadovi hříchu. Zdál se jim ten obraz trochu moc lidský? Nebo snad byla Marie trochu moc sexy? Mnichové zavrhli dokonce jeho smrt Panny. Prskali, že tam Marie vypadá jako opuchlá děvka vytažená z řeky. Ale já si to nemyslím. Vypadá jako skutečná žena. Pro mě je Caravaggio tím nejpřesvědčivějším spodobitelem Panny Marie, kterého umělecký svět poznal. Byly snad jeho Marie příliš krásné? Možná. A vadí mi to? Vůbec ne. Zatímco si klérus stěžoval, diváci chápali a aplaudovali. Caravaggiova škola se svým šerosvitem a dramatičností rychle prosákla z Říma do evropského baroka. Kamkoliv přišla, ať to bylo ve Španělsku, ve Flandrech nebo v Holandsku, tam přetvořila místní umění. Nezdá se vám, že pro umělecký směr je to divný název? Baroko. Co to vlastně znamená? Kde se to vzalo? Když vezmeme slovo renesance, je to jasné. Renesance je francouzský výraz pro znovuzrození. Znovuzrození civilizace. Ale baroko? Baroko pochází z portugalštiny, kde označovalo nepravidelnou perlu, jako je tato. Portugalští mořeplavci, kteří obepluli svět, se vraceli domů s nákladem nádherných perel všech tvarů a velikostí. Tahle perla není barokní. Tohle je perla jako renesance. Dokonale utvářená, skvělá, uměřená, civilizovaná a drahocená. Ale tahle, to je typické baroko. Vypouklá, překypující, nepovedená, obtížně prodejná a jaksi podivně vzrušující. Prostě tohle je renesance a tohle je baroko. Nikde nebyly tyhle obrysy baroka zřetelnější než v prohnutých tvarech, které nabrala architektura. Řím je v zásadě výtvor baroka. Vím, že tu jsou i starověké ruiny a uměřené renesanční paláce, ale zdejší architektura
Materiál, který městu vdechuje jeho převažující náladu, to je baroko. Tenhle dvůr, tenhle nádherný drobný barokní skvost navrhl ve 30. letech 17. století génius římského baroka Francesco Borromini. Podle mého názoru je Borromini nejúžasnější architekt, který kdy žil. Génius, virtuos spirály. Picasso architektury. Tenhle dvůr, který navrhl pro římský kostel svatého Karla, působí svou usebraností skoro goticky. Nevím, jestli to na obrazovce působí taky tak, ale naživo byste tu taky určitě cítili tu slavnostnost. Tu hloubku tohohle malého prostoru. Je to něco neuvěřitelného. Nezapomínejte, že architektura mluví k tělu, nejenom k očím. A jak byl Borromini vynalézavý? Vidíte tam nahoře tu balustrádu? Sledujte jednotlivé sloupky jeden za druhým. Některé jsou vypouklé nahoře, některé dole. Proč to? Renesance by nikdy nic tak svévolného, tak hravého nepřipustila. Ale Borromini instinktivně porušoval pravidla a tím byl absolutně barokní. Tohle je křížová chodba, po které se mniši procházeli a četli si v Bibli. A teď se podívejte na ten kostel. Je to jako kdybyste vstoupili dovnitř kamenné sochy. Byl jsem tady 100krát. Kdykoliv jsem v Římě, nikdy si to nenechám ujít. A pak jen koukám na ten úžasný prostor. Ale kdybyste mi řekli, abych nakreslil, co se to tady děje s těmi stěnami, nedokázal bych to, jak je to složité, neposedné a vynalézavé. Ale o co bych se mohl pokusit, je nakreslit půdorys té stavby, protože to je dokonale bláznivé. Borromini tu spojil dva naprosto odlišné tvary. Zevně to vypadá jako řecký kříž s krátkými zaoblenými rameny. Ale uprostřed se z něj stává dokonalý ovál. Tohle je tedy obrys kostela, zdánlivý chaos výběžků. Ale když se na to podíváme, vidíme, že tu vládne dokonalá geometrie. Obdélníků, trojúhelníků a kružnic. A tohle dělá Borromini pořád. Položí přesné matematické základy a pak to všechno rozvlní, jako by vám rozcuchal vlasy. Takový bláznivý půdorys jsem viděl u některých slavných islámských kupolí, ale nikdy v křesťanském kostele. Borromini
Boromíny obohatil barokní architekturu čímsi temným a emocionálním. Dodal mu ženský princip, yin. Ale každé yin samozřejmě potřebuje své yang. A v barokním Římě byl nespochybnitelným vládcem onoho mužského principu Gian Lorenzo Bernini. Velký Bernini měl všechno, co Boromíny postrádal. Byl pohledný, bohatý, povýšený a šikovný manipulátor, který okouzloval krále i papeže. Ten člověk uměl všechno. Byl to architekt, sochař, malíř a nefalšovaný duch baroka proudil jeho žilami, stejně nespoutaně jako voda tryskající z jeho fontán. Zatímco Boromíny byl téměř jistě homosexuál, který zemřel strašlivou smrtí, spáchal sebevraždu a to tak, že nalehl na meč a dlouhé hodiny umíral. Bernini byl miláček žen a nikdy by ho nenapadlo se zabít, protože by tak připravil svět o oslnivého génia. Berniniho svatý Ondřej na Quirinálu. Od Boromíniho svatého Karla je to jen pár set kroků, ale jako bychom se ocitli na jiné planetě. Boromíny vymyslel zvlněnou fasádu, která prohýbá průčelí kostela ven na ulici. Bernini byl taky dobrý, ale šel na to jinak. Jinou křivkou. A v tom je celé baroko. Kroutí se sem a tam. Stále v pohybu. Neposedné jako váška. Chodit po Berniniho kostele svatého Ondřeje je jako pohybovat se v divadelní hře. Bernini plní svůj kostel sitou barvou. Podívejte se nahoru na tu lucernu. Posadil do ní žluté sklo, takže když zapadá slunce, je to, jako by byl celý interiér zaplaven zlatou nádherou božského světla. Berniniho kostel vypráví velice působivý příběh. Svatý Ondřej, patron zdejšího kostela, byl umučený právě na tomto místě. Namíří si to do nebe a když dosáhne samého vrcholku lucerny, uvítají ho v ráji. Dokonce se kolem dokola rozestaví andílci, aby mu udělali volný průchod. To je velice divadelní efekt. Odlišný od toho, o co se pokoušel Boromíny. Baroko mělo smysl pro teatrálnost. Proto byl také Bernini tak milovaný. Ale jestli chcete zažít opravdu úžasné barokní divadlo, pojďte se mnou do svatého Petra. V ložích po obou stranách vidíme rodinu Kornárových, která výzdobu kaple objednala. Ten nahoře s tou bratkou, co vypadá jako Shakespeare, je Federico Cornaro. To je ten, kdo tohle všechno zaplatil. A kolem dokola je celá rodina, aby se stala svědkem zázračné události, k níž dochází v jejich středu. Při pohledu na tohle dílo lidi vždycky zaujme jedna věc. A to je pohled do tváře svaté Terezy. Ta pootevřená ústa, odevzdaný výraz. To, oč se tu Bernini pokouší, je najít skulpturální tvar náboženského vytržení,
které světice prožívá. 20. století si ovšem její výraz vykládalo po svém. Její extáze si vysloužila oplzlé poznámky všeho druhu. To si musela užívat, co? S něčím takovým absolutně nesouhlasím. Zkuste si představit, jak těžké musí být sochařsky stvárnit mladou ženu, která je právě přemožena boží láskou. Jak byste to asi pojali? Já vám to řeknu. Právě takhle. Je to umění, které vás oslní zázraky. Pod Bernýnyho rukama kámen ožívá a přestává se chovat jako kámen. Bernýny dokázal ze skály udělat tělo, z žen stromy. Jeho dílo je naplněno pohybem a nekonečnou proměnou. Kaple Cornaro je splynutím sochařství, malířství, kamenictví a zlatnictví. A dokonce i to světlo boží tu bylo použito k tomu, aby podtrhlo mocné působení baroka. Nebo super, co mohl to byla. Umotko, když u obolivu týžu, bol tej vzody esnochoda. Jivcní a za jivcí nema. Jivcí lam, jivcí jako smyslu nevcí horán rohel pak. Uonej morgun čeno henna. Me by ho boli na pane jolí dohej. Nemorc než z... Olej, ale jdu ilák se zlazá chodin jinem. Nemá kokají a ochesává cesta. A víš, že nemá kamach urohený nebo. Vychal zazínl sopsa verky nímu oty. Velká divár. On chřežot mavaj. Byla jo vysa otec zimkaj. Uoksálí, že pane, že nespývár pijáret. Он же вон там тинавцы, сахо сиди, сумей, чечка, и ты вас не списать суксу. А мне салузы не было с вами, его как мишниц. Остава вижу, а ла сумей сад. Угодно веш вихманцо, элзлхо, а ла жуолцы висе заяцке и ей. А мэр со поладалки в сариви, ей мишво и сихе лоце тасал. А вижу, ты сихе в серет. Jine, že ty hex než obán rád jiná rud kluk stíhanej. Jíšu chodený nebo tez šo od... Sarý vína zvedlo. Tacu a nezvedlo odpad. Jezere té tam se závzor dlho pejota. Stejvan dejem ju a zichceš vidělo líš dlho zanu dlho by. Budeš tří jej význá chodžín. Jíč soláru enčar zázmech ty psáce si ba a nič dorále skrýjalo kod meloka. Lejtal pazon kešel ho zrdne tejot. Morán roko i rej nefej. Šerej psie šuke a rabi ho zůh tvar bo se zohanne. Ale nejbo elpa ho brzí váret. Ký morán roko než do remí divká na cůbo oký žol. Pokud chcete opravdu zkoumat baroko, doporučuji vám tuhle pozici, protože odsud uvidíte baroko, jak se patří. Baroko milovalo oblohu. Jeho ambicí bylo naplnit vzduch nad vámi a kolem vás nezapomenutelnými pohledy. Samozřejmě, že malované stropy existovaly v italském umění už po staletí. Nejznámějším příkladem je Sixtínská kaple, ale byly s tím těžkosti. Naproti tomu baroko nikdy nešetřilo úsilím. Bez ohledu na čas, bez ohledu na náklady,
Baroko neváhalo a v malovaných stropech našlo nezřízenou zálibu. Když všude kolem sebe i nad sebou máte umění, pohybujete se v jiném světě, v nové realitě. Je to vlastně taková virtuální realita 17. století, protože tyhle malované stropy taky stírají rozdíl mezi člověkem a uměním. Tohle je první malovaný barokní sál. Dnes je to francouzské velvyslanectví v Římě. Ochotně nás sem pustili, protože Francouzi jsou moc milí lidé. Ale abych se vrátil k baroku. Tenhle úžasný palác patřil kardinálu Eduardu Farnézemu, jednomu z nejmocnějších představitelů církve v Římě. Roku 1597, na samém úsvitu barokní doby, Farnéze zadal zakázku na výzdobu tohoto sálu jednomu mladému malíři z Bologni, Anibalovi Caracciimu a jeho bratrům. Kardinál Farnéze sice měl být božím mužem a možná, že jim na veřejnosti také byl, ale zdá se, že v soukromí, tady ve svém paláci, pouštěl svou hříšnou duši ze řetězu. Anibala Caracciiho pověřil, aby Piano Nobile vyzdobil malbami dopodrobna stvárňujícími milostné aféry antických bohů. Kamkoliv se podíváte, všude samí pohanští bohové a nekonečné božské orgie lásky, rozmíšek, erotických symbolů a nemravností. Caracciimu se podařilo oslavit 20 různých milostných afér souběžně na jediné stropní malbě, a to díky tomu, že použil jeden mazaný optický trik. Každý příběh se odehrává uvnitř vlastního obrazu a všechny tyhle obrazy jsou vměstnány pod střechu, kde je trochu nespolehlivě přidržuje houf zaneprázněných amorků, nahých postav a soch. A aby to bylo ještě složitější, všichni ti cherubové odmítají stát stranou a vstupují do děje. Někdy je nacházíme uvnitř obrazu, jindy vně. Okamžik a místo jsou zachyceny se stenografickou přesností. Byly vytrženy ze skutečného světa a zapojeny do téhle oslnivé směsice obrazů. Tento sál se stal pojmem. To, co tu Caracci vymyslel, se mělo stát jednou z hlavních ingrediencí baroka. V tomto seriálu přeskakujeme sem a tam. Já vám povídám to a ono, jen abychom porozuměli baroku. Ale popravdě řečeno, existuje daleko snazší způsob. Všechno, co musíte udělat, abyste pochopili baroko, je přijít sem a podívat se na tohle. Tohle je baroko. Jsme v jezuitském kostele svatého Ignáce, postaveném na počest svatořečení Ignáce z Loyoly, zakladatele jezuitského řádu. To je on na tom oblaku.
Jezuiti se rádi spoléhali sami na sebe. Snižovalo to náklady a přinášelo to jistotu, že názor vyjádřený umělcem se bude shodovat s názorem jezuitů. Pro tenhle kostel proto získali jiného jezuitu, laického bratra Andrea Poca z Trenta. Poco byl mistrem iluze. Nejlépe ze všech malířů uměl z malého prostoru udělat velký. Jeho práce o tom, jak docílit ohromujících optických iluzí, četli lidé po celá staletí. Říká se, že ji studoval i Cecil B. DeMille, když projektoval své největší kino, protože Padre Poco byl skvělý filmař, narozený o 300 let dříve. Pocova první zdejší práce byla tahle temná iluzionistická kupole, která byla na rozdíl od skutečné kupole levná a dala se snadno opravit. Stačilo jen najít někoho, kdo ji přemaluje. Malá kupole byla tak přesvědčivá, že se jezuité rozhodli nechat pro zbytek kostela Pocovi volnou ruku. Tohle všechno je vlastně plochý strop. Celá obloha je namalovaná. Každý mráček, každý architráv a každý sloup. To, co tady Poco udělal, bylo, že svými barokními kouzly otevřel strop a vytvořil tuhle nádhernou zkratku rovnou do nebe. A přímo uprostřed se na oblaku vznáší sám svatý Ignác. Stoupá vzhůru do nebes, kde už ho vítá Ježíš Kristus. Vidíte to úchvatné světlo, které se line z rány v Ježíšově boku? To je světlo božského zjevení, vycházející z Ježíše na svatého Ignáce. Odtud se pak šíří dál do všech světadílů. Do Asie s tímhle trochu nepřesvědčivým velbloudem. Do Afriky s něčím, co by předpokládám, měl být krokodýl. Do Evropy, která v tom srovnání vychází trochu nudná. A do Ameriky, kde bosá prsatá Amazonka schlíží na řvoucí pumu. Tam všude měli jezuité své misie. Moje dcera by to nazvala trapnou jezuitskou propagandou, ale ono je to fantastické divadlo. Ty ambice, to rozpětí, to vzrušení. Je tady ještě něco, co vám chci ukázat. Takový malý barokní klenot. Tajemství. Další práce otce Poca. Je to něco jako iluzivní kolonáda, celá namalovaná otcem Pocem. Vypráví se tu životní pouť svatého Ignáce. Jsme přece někde v hloubi jezuitské koleje. Nevím přesně, ve které části. Co je na tom úžasné, je to, že se tu dostanete opravdu blízko k Pocově malbě a můžete vidět, jak je udělaná. Vidíte například nalevo ty dvě postavy, jak drží tu vázu? Ukážu na ně. Stůjte. Tyhle dvě postavy. Teď pojďte sem. Podívejte se na tohle. Mělo by to být takhle široké. Všechny ty postavy, celá ta architektura, jsou namalované tak, že vypadají jako skutečné, ale jen z jednoho místa. S celým Pocovým dílem je to stejné. Musíte stát v jednom bodě, aby to vypadalo dobře.
Jednou se na to pokaptali. K čemu to je, když je to vidět jen z jediného bodu? Když to může správně vidět jediný člověk. A on řekl, to je jejich problém. Já mám za úkol to namalovat. Oni mají za úkol tomu rozumět. Takže v Římě začala revoluce. Malba dostala nový smysl. Sochařství se proměnilo. Architektura zažila otřes. Přišel čas, aby baroko roztáhlo křídla. Brzy na to dorazilo k branám tehdy známého světa a stalo se prvním opravdu globálním uměleckým směrem. Nejdříve ale muselo dobýt zbytek Itálie. Například na jihu v Neapoli se už pozvedá všechna ta barokní temnota. Nechce se mi tam. Mám strach. Ale příběh baroka mi nedává na vybranou. Existuje kniha, která je dnes populární a o které jste jistě slyšeli. Tisíc míst, která musíte vidět, než umřete, od Patricie Schultz. Neapol mezi nimi není, ale měla by být, protože název té knihy o místech, která musíte vidět, než umřete, vychází z jednoho Goethova textu. Vidět Neapol a zemřít, napsal poněkud dvojznačně poté, co tu strávil nějakou dobu. Ale co tím opravdu myslel? Chtěl tím říct, že Neapol je tak krásná, že když ji spatříte, můžete spokojeně umřít? Nebo to znamená, že Neapol je tak nebezpečná, že je velká šance, že když tam pojedete, umřete? V Caravaggiově době byla Neapol hned po Paříži druhým největším městem Evropy. Ve městě žilo namačkaných 500 000 lidí. Řada z nich bez práce a v ubohých chatrčích. Jeden z 10 obyvatel patřil tak či onak k duchovenstvu jako farář či řádová sestra. Městu tak vládlo náboženství spolu s bídou a nemravností, často ve vzájemné součinnosti. Caravaggio se v Neapoli objevil roku 1606 poté, co vervačce zabil svého soupeře v míčové hře a musel uprchnout z Říma. V té době byl Neapol španělskou državou oddělenou od zbytku Itálie. Proto se sem stěhovali všichni možní násilníci, zloději, vrazi a budiškničemové, prchající před italskými úřady. Caravaggiova sláva do Neapole dorazila rychleji než on sám. Brzy měl plno zakázek a ve svém obvyklém šíleném tempu namaloval některá ze svých největších děl. V době příchodu do Neapole jeho malba jakoby potemněla. Možná, že baroko se zrodilo v Římě. Křiku a kvílení se ale naučilo v Neapoli. Signora, buongiorno. Tohle je Pio Monte di Misericordia. Řádový kostel jednoho z těch zvláštních malých bratrstev, která v baroku působila. Milosrdní bratři se starali o chudé, takže si jistě umíte představit, že v Neapoli měli plné ruce práce. Tohle namaloval Caravaggio brzy po svém příchodu do Neapole. Nebyl tu ještě ani rok a podívejte, co zvládl.
Jsou lidé, kteří si myslí, že tenhle obraz, Sedm skutků milosrdenství, je největší sakrální dílo 17. století. A já nejsem proti. Stojíme na jednom neapolském nároží. Napravo je vězení a tamhle, kam není vidět, hostinec. Původní nápad byl namalovat jednotlivé skutky milosrdenství, každý na zvláštní oltář. Ale Caravaggio je shromáždil všechny na jediné malbě. Teď vás určitě napadne, co to má vlastně znamenat sedm skutků milosrdenství. Dobrá otázka. V zásadě jde o sedm způsobů, jak byste mohli a měli posloužit svým bližním v nouzi, a jsem si jistý, že to taky děláte. Za prvé, mrtví by se měli pohřbít. To probíhá tady. Vidíte tady ta chodidla čerstvé mrtvoly, kterou odvážejí? Jiným skutkem milosrdenství je obléci nahého. Svatý Martin tady roztrhl svůj plášť a půlku podává žebrákovi. Také se má pomoci nemocnému a ošetřit ho. A i to se tu děje. Protože ten nahý žebrák je navíc ubohý mrzák, který se vleče po zemi. Máte navštěvovat uvězněné, to se děje tady. A taky sytit hladové. Tahle laskavá dcera dává pít z prsu svému uvězněnému otci. Šokující pohled. Milosrdní nabízejí přístřeší poutníkům. Tohle je poutník, soudě podle mušle na klobouku, a tenhle hostinský mu nabízí nocleh. A konečně žíznivý má dostat něco k pití. Proto ten Samson schovaný ve stínu hltavě loká obsah oslí čelisti. Tady to máte. Sedm skutků milosrdenství, zaznamenané v jediné smršti barokní kompozice. Caravaggio nebyl jediným narušitelem zákona, který v Neapoli našel útočiště. Bylo jich daleko víc. Mimo jiné španělský malíř a Caravaggiův obdivovatel Giuseppe Ribera, neboli, jak se mu tady přezdívalo, La Spagnoletto, malý Španěl. Malý Španěl Ribera byl nesnášenlivý démon. Do Neapole utekl před svými římskými věřiteli, a protože Neapol tehdy byla pod španělskou nadvládou, Ribera neměl nouzi o klienty mezi bohatou elitou. Po většinu kariéry Ribera maloval v Caravaggiově stylu. Temné, meditativní, náboženské výjevy plné utrpení a viny. Ale brzy se začaly hlásit jeho španělské kořeny. Jeho záliba v temnu byla pověstná. Tohle je Riberova neblaze proslulá žena s vousy, kterou maloval hned několikrát. Riberovi se vousaté ženy líbily. A tenhle zdánlivě veselý, usměvavý chlapec je ve skutečnosti mrzák s koňskou nohou. Jakmile si všimnete jeho postižení, úsměv na jeho tváři dostane jiný význam. Ribera byl duší nemravné organizace, jakési malířské mafie zvané Neapolská kabala. Dal se dohromady s dalšími dvěma zdejšími malíři
proradným řekem zvaným Corenzio a vynikajícím neapolským malířem Caracciolem, který by si zasloužil lepší pověst, protože namaloval několik úžasných, temných, neapolských obrazů. A tihle tři, Ribera, Corenzio a Caracciolo, začali bít a vraždit své ženy. Kdybyste byli malíři a přijali zakázku bez svolení tohoto spolku, měli byste si dát pozor. Kabala vystupovala zvlášť drsně vůči následovníkům Anibala Caracciho. Domenichino tu maloval fresku, ale... Chudák Guido Reni dopadl ještě hůř. Kabala najala vraha, aby ho zabil, ale ten se spletl a místo Reni ho zabil je vášní a inča. Hliba zohyne rocíma, lzel přesnetela. Hliba zohyba a hrvala jana laba. Šůheči jilabnine rodí v karu. Krajností tam baroko zašlo. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2012. Ale co